Dobrý den, mé jméno je Caloň Petr a učím na Masarykově gymnáziu v Příboře. Jsem učitelem dějepisu, občanky, informatiky a zeměpisu. Co se týká hodiny, kterou vlastně jsem vám představil, tak ta hodina byla rozdělena na několik částí. Primárně téma bylo stanoveno jako Mnichov 1938 i příčiny, vlastně kompletně ten průběh a následky a ta metoda, která byla zvolena, byla vlastně uspůsobena té distanční výuce. Znamená, že žáci, ta hodina navazovala na předchozí probranou látku, kdy žáci se seznámili, co vlastně bylo bezprostředním příčinou a vlastně co bezprostředně předcházelo celému tomu vývoji, to znamená postupná eskalace krize v pohraničí a následně vlastně ty poslední události kolem Mnichovské dohody. V první vlastně té části vlastně žáci pracovali samostatně s karikaturou, měli za úkol přijít vlastně na to, proč karikaturista stvárnil tu karikaturu tak tím způsobem. Jinak byste mi představu, na karikatuře se nacházely vlastně osoby, které se účastní Mnichovské dohody, plus vlastně karikaturista tam nechal vejít i vlastně sovětského diktátora Stalina. K tomu jsou možné vlastně některé otázky. Celá tahle karikatura byla zpracována v aplikaci Jamboard, která vlastně umožňuje učiteli zapojovat žáky a třeba pomocí vzdáleného vlastně spolupráce můžou povídat na otázky, které tam vlastně mám připravené. Ta hlavní část celé té hodiny byla postavena na aplikaci HistoryLab z důvodu vlastně té časové tísně. Tu práci jsme s HistoryLabem trošku zkrátili a bylo to postaveno na samostatné práci, jinak je samozřejmě možné vytvářet vlastně kolektivně nebo vlastně společně s celou třídou projít tu práci v aplikaci HistoryLab. Jen abyste měli představu, ta hodina byla zaměřená na práci s mapovým podkladem, které vlastně ukazovaly možnost tzv. Badatelské činnosti těch žáků, kdy vlastně žáci na základě porovnávání jednotlivých map mohli přijít na to, jaké byly příčiny a důvody odtržení tohoto území. To znamená, proč některé území bylo vlastně nakonec rovněž odtrženo od Československa. No a v závěru, když vlastně jsme prošli celým tímhle procesem, tak ten důsledek bezprostřední po Mnichovské dohodě bylo samozřejmě odsun a příchod okupačních jednotek nacistické třetí říše, kde žáci pomocí aplikace Padlet mohli sami vlastně na internetu hledat fotografie jak z odsunu československého obyvatelstva, tak z příchodu té německé nacistické správy a německé nacistické armády. Nebo německé armády. Co se týká toho smyslu, tak smyslem, jak už jsem tam i několikrát v té hodině zmínil, tak je dle mého názoru opravdu velká snaha o to, nebo má velká snaha o to učit zejména to 20. století a mít tam dostatek času na to se pouštět opravdu takhle do podrobné práce. To znamená nepřetěžovat se moc, nebo nezatěžovat, neprodlužovat tu výuku moc ve středověku, ve starověku, ale opravdu nechat si ten prostor na to období, které významně ovlivňovalo naše či evropské dějiny. A tam vlastně opravdu zkoušet a nechat ty žáky pracovat, bádat, pracovat s karikaturou, pracovat s mapou, pracovat samostatně, vyhledávat něco cokoliv na internetu. Ty výhody distanční výuky nebo digitální výuky mi přijdou zejména takové, že kdybych to řekl obecně, tak obrovsky posunuli české školství. Ta možnost vlastně pracovat a využívat digitální materiály si dle mého názoru významně posunula české školství dopředu a přinutila řadu kantorů se poohlížet po digitálních materiálech a po dalších možnostech, jak vlastně zapojovat počítače, internet, aplikace do výuky. Dle mého názoru je a patří vlastně do hodin, těch humanitních hodin patří prostě počítač, patří tam internet, patří tam práce vlastně s tímhle digitálním materiálem. Ve svých hodinách kladu opravdu důraz na práci vlastně s fotografiemi, práce s jakýkoliv obrazovým materiálem. Moc mám rád práci s karikaturou, proto jsem vlastně i rád, že aplikace HistoryLab hodně často zařazuje práci s karikaturou. A moje oblíbená ještě mnohem dřív, než vlastně
se objevilo v aplikaci History Lab, tak jsem vždycky třeba používal obraz Guernica od Pablo Picassa, kde krásně vlastně ukázat to, přestože ten obraz má vlastně spoustu skrytých obrázků, tak jde vlastně ukázat tu dobovou realitu a pochopení celé té situace, třeba kolem občanské války ve Španělsku. Co považuji vlastně tedy tím pádem za důležité a na co tedy kladu důraz, tak jak jsem říkal, na ten obrazový materiál, na to, aby byla tam práce i s textem a snaha o pochopení toho žáka ze strany příčin, proč vlastně i lidé tak jednali, proč vlastně došlo k tady tomuto procesu, k kterému došlo. Z toho důvodu můžu na co nekladu tak velký důraz a nekladu velký důraz na až tak velké faktografické znalosti. Neříkám, že nejsou důležité, ale dneska ty faktografické znalosti jsou lehce dohledatelné, ale daleko, co nejde tak dobře dohledat, je pochopení, proč se tak stalo a jaké byly vlastně příčiny a zejména jaké byly důsledky. To už vyžaduje opravdu větší zapojení. Jinak tedy z mé strany vše. Doufám, že se vám hodina líbila a děkuji za pozornost.